Dnes to zvládnu. Tak se mi to líbí. Dnes si probereme vodík. Vodík je prvek, který se váže prakticky nad... Roberte, prosím tě, rozvaž Erika. Děkuju. Sednout. Takže vodík je prvek, který se váže prakticky na cokoliv. Periodické tabulce prvků má značku H. A můžeme ho nalézt také ve vodě, což je logicky H, dvě, O, vypnout mobily! Tak. Vodík, ač se vyskytuje ve vodě, je velice hořlavý. A teď vám to názorně předvedu. Dobře, tak pokus číslo dvě. Wow! A nyní si ukážeme, co se stane, když spícháme tyto dva roztoky. Nebojte, vývu žádný nehrozí. Kdo se s tím hrál? Roberte, nelej mu na hlavu to H2O. Má to pálet. Jo, mimochodem, v té zkumavce je roztok s velice nestabilními protony. Proteiny? Dej to sem. Mimochodem, tato látka je velice toxická. To říkal doktor Wolfson. Tak, děcka, skvělá zpráva na závěr. Na příští týden jsem zařídil exkurzi do Černobylu. Také bychom chtěli poděkovat základní škole Kněžice. Děkujeme. A teď vám to názorně předvedu. Ještě jednou. Možná ještě. A co to udělat v obrátině, stříky a pak to zapal? Jo, přesně takhle! Přesně takhle to chtěl.